Jo, jsou tu jeho tady. Ticho! Koukejte vypadnout! A toho pošuka s červenou zářivkou sejmte sebou! Ladies and gentlemen, musel jsem se stáhnout z té pitomé... Ježišmarja Creeper, musel jsem se stáhnout z toho pitomýho vestibulu... Tak si to vezme pěkně znovu. Musel jsem se stáhnout z toho pitomýho vestibulu nebo z té pitomé areny, protože mě všude kolem ohrožovaly příšery. A jak mám světelnost? Metody, spektrátlost, na 100%. Musím tady řadit zomboň. Creeproň. V. Ty frajere, o je, jdeš mi po krku. No takže proleť, no pojď, pojď sem. Už jdu, a už zase letíš pryč. A už jdu zase, a už letíš. A jsem tu, ej. Dobře mu tak. Tak, pojďte sem zkušenosti, pojďte sem, pojďte k tatínkovi, Oj to, krajta. Zabijte ho! Ne, já zabiju vás! Jdu do pytle! Aha, tak dík za pomoc, no. Uja! Jo, létající zombík, létá tam zpět. Ole, co se ti to stalo, cvičíš moonwalk? Uja! Uí! Kuželky! Uí! Uí! Jak jsi proletěl. Mimochodem, snažil jsem se uspořádat si inventář a vůbec se mi to nepodařilo. Mám tady tolik krámu. Jsem chtěl nahoře mít natěžený věci, dole věci popadaný z příšer, tady dole ještě nějaký krámy, no po chvíli snažení jsem to zabalil. Prostě protože to nejde. No. Tak já jsem chtěl prozkoumat ty chorbičky tady, co? No, tak se vydáme třeba tudy. Ne, nevydáme, nemám pochodně. No, to je snadná pomoc. Tak, to by mohlo nějakou chvilku stačit. Já počkat, co jsem měl tady? Tady jsem měl ještě něco dalšího, já tady měl pochodně, tohle. Jo, tady jsem měl to uhlí, jasně, už vím. Cvak. Cvak, ale, úspěch. Je mi úspěch, panečku. Našem ty zvuky se mi ani trochu nelíbí. Oj. Zase nějaký pošukaný sniper, no tak si pojď hrát. Cokro. To je nějaký ostrej. Boom headshot. A máš po ptákách, kryptofašisto, tajtrlíkovskej. Ale, další žiletu. No to je mi dneska ale úspěšný den, no pojďte ke mně všichni, no pojďte. Jo, ono je vás tam víc, no to si dám líbit. Mám to uhlí, no tak nějaký uhlí si naberu. Čistě z důvodu, korňa padla, jestli to už leze nějaký zkušenosti, moment, to si musím pověřit. Z toho železa nepadají zkušenosti? A z uhlí, jo? Aha, tak na to možná padá tak nějak různě. Nebo já nevím. Je to nějaký divný. Co to je? Já mám plný inventář. Tak počkej, tak čeho se zbavím? Co půjde pryč? Sedlo si možná nechám. Když si zahodím kosti, těch mám tunu. Tak jsi mi napitel. Tak. Tak. Ještě si vezmu tebe, když už to tady nabírám. To je nějaká uhelná. Kašnováš, tam už se do toho vrtat nebudu. Tak. Co pak chci hrát? Budu to jakože ano. A finální program. Hele jak utíká. Neutíká. Tak umře. No. Tady žádné překvapko není. Vzhůru. Vidíčku tady nechám. To bude bez vás kluzavka na cestu zpátky. Tamhle je železo. Mě by zajímalo, kde teďka jsem. Kdybych si s sebou vzal mapu, tak bych mohl se aspoň orientovat, abych věděl, co je nahoře. No tak. Já myslím, že jsem celkem dost hluboko. Aspoň podle toho, co si pamatuju. F3. Ne, já tomu nerozumím. Počkej, co je? Jo, jasně, Ičko je, jasně. Takže no, tak to nejsem zas tak hluboko, jak jsem si myslel teda. No nevadí. Ale houby. No, nevím, proč to uhlí beru. Kašlu na něj.
No, i když. I když. Když jsem se do toho pustil. Proč to nepobrat, že jo? Proč ne? Proč to nepobrat? Well, co pak tady máme? Houbišky. A železo, to bylo asi houby s bohatým obsahem železa. Když rostou takhle u železné rudy, že jo? Si říkám, že kdyby třeba Mojang chtěl, nebo Mojang, nebo jak se to čte, Mojang, dobře, tak kdyby prostě, že třeba voda tekla od železa, tak by mohla být bohatá na železo a mohli byste svorižovat železo, ale to by asi bylo moc komplikovaný, že jo? Tak, a slepá ulička, no počkejte, tady tam ještě klasický nouzový kop. To vezmu tím krumpáčem, to je rychlejší. Ale, se podívejme, co pak jsme to... A! Objevili! Ty jsi mě vyděsil, hajzlíku. Au. Oh, no. Tě umátím chlebem, hajzle. Tak pochodni, já potřebuji svůj nůž, meč. Já ho zabil? Dobře. Dobře, no tak. I chlebem a pochodní člověk může eliminovat své nepřátele. Tady je uhlí, to už nechci. Tohle mám doma plnou prtruhlu. Prtruhlu, je dobrý slovo. Nebudu používat. Já, železo, paráda. Zahodí. A slepá ulička, fajn, slepá ulička, co se dá dělat? Co se dá dělat? Ježiš, tady je to spletitý. Tady je to spletitý. No, další železo, bezvadný. Ty lesaka, chtělo by to diamanty. Diamanty jsem nenašel, ani nepamatuju. Sice bych si možná mohl udělat nějaký ten hloubkový důl, jak si dělají všichni, ale mně se nechce, to je moc práce. Já jsem línej, já jsem takový rekreační hráč, prostě mě to nebaví dělat nějaký složitý konstrukce v zemi. Já jsem rád, že si postavím hezký barák. A tím to tak končí, no tak. Ale až mi dojdou diamanty, tak se vrátím k železné výbavě. I ta byla dobrá, ne? Dobře, pro jednou. Si jedno vemu. Tak. A třeba tudy se dáme doprava. Hop. Já. Hop. Zajímavý. Ono se to spojuje, jo. No, tak to pak jo. A. To je to fakt nějaký bohatý na železo. Se divím, že tady není rudá voda z toho železa. A, tady to pokračuje. A, pokračuje to do železa. Tak, perfektní. Sebrat. Já mám zase plno? To není možné. Tak, maso půjde pryč. A teď se chci úspěšná výprava. Toho železa mám hodně. To se bude vypalovat, to se bude vypalovat. Jo. To by mohlo být něco zajímavého. Co je tohle? Nějaký bug? Asi jo. Asi jo. Asi jo. Ah, kam pak to vede, hele? Je to svítí? Aha! To je klička zpátky od toho vestibulu, jo? Chlape, ty jsi mě vyděsil. Ty jsi mě tak vyděsil, až ti useknu hlavu. Tak. Kašlu na maso. Tak tudma se sem, blbl, tudma sem sem asi vstoupil, tak se vydáme ještě hlouběji. Pojďme. Temná chodba. Nazdar kamarády, tak co je kdy život? Je to, jde to? Taky vy hlavou, jestli to jde. A. Tak dík za pomoc, chlape. Ušetřil jsi mě práci se zabíjením. Zkušenosti sem, zkušenosti tam. Počkat, ten štěrk vezmu. Kolik mám toho štěrku? No ale. Třeba sem někdy vrátím pro ten štěrk, protože štěrk potřebuji na cesty. Teď jsem si ho sice hromady vzal z nedru, takže tam mám spoustu cestiček v tom městě, ale i tak. I tak se mi štěrk hodí. I tak se mi štěrk hodí. Tak než se vrátí, tak já si nakupuji zlato. On utek, no tak. Tím méně práce pro mě, že jo? To je zajímavý, zlato. To je prostě matrašku, kterýmu se lidi rozbíjeli hubu a vraždili se a tady v Minecraftu je to taková neužitečná věc, ale. Ale, kostloun. To se podívejme. Na panáčka hubeného. Bumečot. Sakra.
A boom headshot. Ten ani nevěděl. A teď dorazit. Pozor. Ha, přímo do zadku. Jo, počkat, měl bych se najíst. Batsek s šípem, tak to tu ještě nebylo. Pozor. A pohodička. Je to banda amatérů. Je to banda amatérů. Počkat, ještě si vezmu ten šíp. Ten šíp chci. Tak, já si myslím. Tak chodbo, chodbo, chodbičko, kam pak mě dovedeš, co? Na rozcestí. Třeba tudy. Taký hodě se tady to spletitý. Dobře. Děláme tady průzkumný vrt. A to nikam nevede. Kašlu na to. Takže tamhle tudy, jo. A slyšíme, jak stejně docachtá. Je. Zablokovaná chodba, to je špatné znamení. Ve všech hrách, co jsem hrál, byla zablokovaná chodba nešťastným znamením. No tady to asi výjimka, co? Hergot, no tak... No to už, tady máme proskoumaný sakra. Ale železo, jsem nějak minul. No takže by tady bylo něco zajímavého, to se říct nedá. Já bych rád našel cestu někam hlouběji, a to nikam nevede. Recinál. Čekat se tady, no tak jsem říkal, že to je slepý, že jo. Počkat, tam jsme byli. Tam jsme taky byli. My jsme byli všude, hele. No a my jsme byli všude, sakra. Už se asi vrátíme, no. Chce mi proti srsti vrátit se nahoru, ale... Poučisko. Ale zdá se, že není zbytí. No. Je pravděpodobno, že najdu cestu zpátky. Asi dost malá, co? O. Jak jsem vás mohl přehlídnout, pánové? Zajímavý. Někdy si říkám, že bys měl vypravit daleko, daleko pryč mimo mapu, abych našel nějaký emeraldy, protože tady emeraldy nemám. Tak jsem tady zapomněl borce, sakra. Jo, protože tohle je mapa z jedna jedničky, tak dlouho už to hraju. A dobře, když jdu kolem. Je zvláštní. Člověk fakt ty XP bere z toho uhlí? Zajímavý. To jsem nevěděl, to je pro mě novinka. Jak je teďka maximální level 30? To nepamatuju, ale... Většinou u mě ty novinky jdou jedním uchem ven a druhým dovnitř, takže... vlastně obráceně. Jedním uchem dovnitř, druhým ven. No. Mimochodem, mám pro vás hádanku. Víte, co to je jedním uchem dovnitř, druhým ven a přitom to zůstane uvnitř? Víte, co to je? Přece krumpáč. No. Tak co hodím přes palubu? A čert, vem uhlí. Tak já teďka ti udělám pokus o cestu zpátky. Ne, počkat, tady byly ty pavoučci. Jsme asi šli spodem, že jo? Au. Si vezmu do ruky meč, nic asi těžit nebudu, pokud neuvidím železo. Děkuju. A to je dobře, že se vracím, protože... Koukám, jsem toho spoustu přelít, no. Co ty plajtku libovej tady? Zelenej, libovej, nagelovanej. Cípni. Tak, a máš po ptácích. Tak, a kde pak to jsme? Tady už je mi to nějaké cacakra povědomé. Ty nespadnu do té lávy, to by byla trapná smrt. Utopit se v lávě na konci hardcore-ru. Oh, mamma mia. Netuším, kde jsme. Vůbec netuším, kde jsme. Tak ty houby si vezmu. Mám co skut kolem. 8 hub, pak to poberu. Udělám si hubovou polívku. Bude zbírat pochodněma. Bude epický. Ně. Au, kdo to byl? Jo ty, fly do kudren. Ježiš, co jsem to udělal? Se odráží nebo co?
Asi jo. Tak a teď ochutnáš vlastní medicínu. A máš opráka. Já jsem nechal houbu. Sakra. Expi. Dobře. Hele, pavoučí oko, to si vezmu. No, už mám fakt plno a musím vypadnout. A nikde se už nezdržovat. No jo. Ty ale čert ví, kudma jsem sem přišel. Čert ví. A tu, cestu najdu. Čka, tady je, jo. To je ta obří... Obří... Proláklina. No to snad přehekne život, asi byl pět, co? Když se nemůžeš hejbat, tak se to tam uší, kašlu na tebe. Obří proláklina. A někde na druhé straně, a tam to jsem přišel, ne? Jako zní to logicky. Nebo taky ne, tak jsem asi musel přijít někud má spodem. Tak samozřejmě při nejhorším je tady možnost použít metodu hráb nahoru, že? Ale... Zase to bych použil opravdu jen v nouzové situaci, kdybych třeba umíral hlady, ale tak... Jídla je naštěstí dost. Jsou mi zvuky. Čeká, to je to snajpřisko. Stupidní. Tady je tma, co jsem nepřišel. Ale... Osminuáč si chce hrát, jo? Dobře, au! Mecho. Kuš, ale tak fakt teďka kudma jsem přišel. Hele. To je lava. Jsem si myslel, že to je světlo. Které mě dopraví pryč a ono prdlajs. Ona nevíš smutné. Nebo že bych přišel odsaď? Ah, hergot. Fight. Kašlu na návrat, jdu dál hrabat. Kolik mám ještě místa v tom staku toho železa? Celkem dost. Tak budu ještě chvilku pátrat. Když jsem našel novou chodbu. No. A hold, potom to při nejhorším udělám tu hrabací technikou nahoru. Je mi zajímavé. Chodbička. Kam pak asi vedeš, chodbičko? Au. Tě odnaučí do mě hryzat. Zůl do jedna škareda. Argot. Ty si myslíš, že jsi Robin Hood? Já jsem Robin Hood. A právě jsem ti to dokázal. Krajně bolestivým způsobem. Hezky. Tady je věcí. Co mi moc líbí. Víš, a mám zase hladeček, co? No, nevadí. A do pytle. Ah! Not good. Not good. To není dobrý. To není ani trochu dobrý. To není ani trochu dobrý. Tohleto. No, ne, kurňa, prosím, ne, já nechci umřít. Ještě ne, že jsem toho chtěl tolik udělat. Ježišmarja, ne, prosím, ne, zombíka ne. To je dorážečka. Ježiš, mě se zmocňuje infarkt. Proboha, hýluj se, pitomše, hýluj se. Takovej kousíček a byl jsem tuhej. Ježišmarja. Vojte záchranku. Je na mě srdeční zástava. Ježiš, tak tohleto si s nima vyřídím. Hajzlíkama jedněma. Tohleto si s nima vyřídím. Ti budu litovat dne, kdy mě otravovali. Zdruhy šredné. No, někoho slyším. Řekni ti to našiju do luku, hajzle. Takovej kamikadze, kde jste tady vzal? Je to tady z vrchu. Ježíš Maria! Ta hra mě dneska zabije.
Ta hra mě dneska zabije, já věděl, že to nemám hrát. Že mám hrát Train. Ale ne, já musel jít hrát Minecraft. To jsem celý já. Ježišmarja. Já jsem mrtvej. Já jsem mrtvej. Já prostě jsem mrtvej, mám dost. Já mám dost, prostě, já mám dost, to je hrozný. Ale železo. Dobrý, tak já... A ne, prosím, už mi dejte pokoj! Zůry šeredné, au. Tu máš ránu. A tu máš ránu! No, to tě odnaučí. Ježíš, koukněte, jak to je ty šutry naskládaný, jak jsem panikařil. Já už mám plnou třesavku, koukněte, jak se mi třese ruka. Zrů do jedna. Ty příštěně budou stát prostě život. To je na infarkt tohle. Hele, koukněte, jak se mi třese ruka. Koukněte, jak se mi třese ruka. To je hrozný. To je prostě vyloženě hrozný tohle. Sakra. Hele, dobře, tak já myslím, že to tady ukončím. A půjdu se léčit z nervového šoku. Dám si asi na hlavu mokrý hadr nebo něco takového, protože já jsem... Pane bože, to je... Já jsem úplně... Ah! Ježíš Maria, tak se mějte pěkně. Pantalony má.